Dobrý den, přichází konec roku a máme tu už tradiční video, jak investovat v následujícím roce. Projdeme si spolu některé zajímavé grafy, doufám, že zajímavé grafy, které jsem vybral, a podíváme se zejména na to, kde se nacházíme právě teď, protože to můžeme s nějakou mírou určitosti. Vidět, právě například pomocí těchto grafů, a z toho můžeme nějak usuzovat to, co nás může čekat do budoucna. Samozřejmě, budoucnost nikdy není jistá, tedy je to spíše otázka nějakých pravděpodobností nebo uvažování o různých scénářích. A když se budeme dívat na ty následující grafy, tak jakým způsobem o tom přemýšlím? Tyto grafy, které se týkají trhu jako takového, Beru jako kontext, ve kterém investujeme, jako ty okolnosti, ve kterých se pohybujeme. Například, pokud je trh vysoko, tak pravděpodobně budu nacházet v průměru relativně málo zajímavých investičních příležitostí, například v říjnu 2021, bylo na trhu podle mě, nebo na americkém trhu méně zajímavých investičních příležitostí než v březnu nebo dubnu 2020, kdy se trh propadal. A takto můžeme přemýšlet o tom kontextu, kde se nacházíme, aby nás pak třeba zbytečně nepřekvapily nějaké vývoje na trhu, které také ovlivňují ceny našich akcí nebo nějakých dalších aktiv. Pojďme tedy na to. Začneme kde jinde než u Buffetta. Přesněji řečeno Buffettova indikátoru. Modrou barvou zde máme poměr indexu SP 500 vůči americkému HDP. Ano, díváme se na situaci ve Spojených státech, protože z USA mám nejvíce dat a co více jde o největší akciový trh na světě, představující necelou polovinu globálního akciového trhu. Na závěr se podíváme také na některé další trhy. Na grafu můžeme vidět, že na základě tohoto ukazatele je akciový trh vysoce nadhodnocený, 69% nad dlouhodobým trendem. Návrat na trend by znamenalo, že SP 500 spadne někam k 2700 bodům z aktuálních, dejme tomu, 4600. Uvaha nad tímto pohledem je taková, že hodnota všech podniků v ekonomice by měla být nějak spjatá s hodnotou dané ekonomiky nebo s tím množstvím zboží a služeb, které se vyprodukuje. Tento ukazatel má své limity. Například mnohé americké podniky jsou mezinárodní a část jejich operací i tržeb je v zahraničí. anebo nebo nezohledňujeme klesající úrokové míry, protože klesající úrokové míry působí na růst cen aktiv. Na grafu také můžeme pozorovat, že Buffettův indikátor byl dobrým měřítkem například dot.com bubliny v letech 1998 až 2000. Zvažme tedy roli úrokových měr. O toto se snaží tento graf. Podle tohoto grafu jsou akcie pouze nadhodnocené, ne silně nadhodnocené. Pokud tedy budeme argumentovat, že ceny akcí jsou vysoké, protože úrokové míry jsou nízké, tak tento argument by platil někdy do přelomu roku 2020 a 2021. Úrokové míry mají vliv, nicméně neposkytují nám vysvětlení celé situace. Navíc, pokud nakupujeme draze s tím, že nás k tomu opravňují nízké úrokové míry, tak můžeme být zklamáni, pokud úrokové míry vzrostou. Obecně růst úrokových měr signalizuje, že se ekonomice daří, protože peníze plynou do podnikatelských projektů s vysokou mírou návratnosti a ne do státních dluhopisů s minimálním rizikem. Pokud úrokové míry vzrostou, ceny akcí a dalších finančních aktiv by měly klesnout, protože vzrostly oportunitní náklady. Pokud se bude dařit ekonomice, akce by na to měly být v dlouhém období dobře. Další pohled na trh je skrze PE poměr, který nám říká, kolik musíme zaplatit za každý dolar zisku podkladových aktiv. Zde jde opět o zisk společnosti indexu SP 500. Zisky za posledních 12 měsíců versus aktuální cena máme na grafu nahoře, zatímco v dolní části je Cape poměr. Který bere v úvahu zisky za posledních 10 let, upravené o inflaci, tak aby byl odfiltrován vliv hospodářského cyklu tímto jednoduchým způsobem. Můžeme vidět, že jsme někde mezi 35 a 40, což se historicky nestávalo tak často. Například v roce 1929 byl Cape poměr 32, či v roce 2000 činil 44. V roce 2007 byl pouze nějakých 27. Tedy tímto pohledem valuace největší americké společnosti vypadají silně nadhodnoceně. Zajímavé je toto skombinovat s pohledem JP Morgan, která na rok 2021 predikuje růst zisku na akci v indexu S&P 500 v průměru o 64% oproti roku 2020, což vypadá jako extrémní růst, nicméně nezapomínejme, že v roce 2000 20 se průměrný zisk na akci propadl o 22%. Tak jako tak, JP Morgan v září 2021 predikovala vysoký růst zisku největších amerických společností v následujících třech letech. Toto by dávalo PE poměr založený na predikovaných ziscích v roce 2022 pouze 20. To je velký rozdíl, jestli se bavíme o 40 nebo o 20. Tedy Jestli to tak opravdu bude, nelze s jistotou říct. Pokud se podíváme na historické statistiky, tak za posledních 25 let analytici, kteří sledují jednotlivé společnosti v indexu SP 500, nadhodnotili zisky rok dopředu v průměru o 7,2 K nadhodnocení došlo v 18 letech z 25. Jedním z důvodů asi bude skutečnost, že analytik obvykle nepředvídá propad zisku, pokud propad není prakticky jistý. Nicméně na grafu vlevo můžeme vidět, že k propadům zisku pravidelně dochází. Proč se vůbec bavíme o valuaci, tedy PE poměru? Protože ten má vliv na budoucí návratnost zdržení akcí. V levém grafu můžeme vidět, že zisk v horizontu jednoho roku je velmi nejistý zisk, který plynoucí z pohybu ceny akcie. Existuje tu velmi slabá korelace mezi valuací a následným ziskem. Proto je také valuace nedostatečným ukazatelem toho, kam trh půjde v následujícím roce. Pokud se ovšem podíváme doprava, korelace se zvyšuje. Vpravo máme roční návratnost v horizontu 5 let a vidíme, že čím více zaplatíme, tím je budoucí návratnost nižší, což je hlavní princip hodnotového investování nebo investování vůbec, kdy chceme za budoucí zisky zaplatit co nejméně, aby naše budoucí návratnost byla co nejvyšší. Pokud bychom nyní nakoupili index SP 500, byli bychom na budoucí očekávané návratnosti z růstu akcí a dividend zhruba nějaká 4 ročně v průměru. Tedy mohlo by to dopadnout výrazně lépe i hůř. Ještě na levém grafu lze vidět, proč je tak těžké předpovědět, kam ceny budou následující rok. Protože to závisí spíše na emocích, tedy nějakých představách lidí, kam se ceny akcí podívají v následujících dnech, týdnech, měsících a také na likviditě, tedy na kapitálových tocích, než na kvalitě podkladových aktiv. Pokud mi někdo řekne, že má predikce na ceny akcí na následující rok, chci být velmi skeptický, protože se pravděpodobně bude mýlit, nebo jemněji řečeno, těch scénářů je jistě víc a je to o nějakém odhadu pravděpodobností. Zde je podobný graf, který analyzuje 20-leté roční výnosy v závislosti na CAPE poměru. Tedy opět máme cyklicky upravený PE poměr od roku 1960. Nepřímá závislost je patrná. Při aktuálním CAPE poměru 40 je očekávaná roční návratnost někde mezi 2 a 4 procenty ročně po následujících 20 let. Myslím, že ne všichni investoři jsou připraveni na růst trhu o 3 ročně během 20 let, což mimo jiné znamená, že cena indexu S&P 500 by se během následujících 20 let pouze přibližně zdvojnásobila. Navíc tento průměrný roční růst nebude vyrovnaný. Patrně nás na cestě bude čekat Propad o 30 či více. Index SP 500 od začátku roku vzrostl o zhruba 23 v době přípravy tohoto videa. A jak jsme se dívali v jednom z předchozích videí, investoři očekávají spíše něco jako 15 ročně. A statisticky řečeno, pravděpodobně budou zklamaní. Našel jsem také tento poměrně zajímavý graf, který dokresluje aktuální situaci na trhu do akciových fondů globálně, tedy do podílových fondů indexových ETF připlulo v roce 2021 přes 1000 miliard amerických dolarů, což je více než ve 20 předcházejících letech dohromady. Takto prudký nárůst kapitálu je jedním z indikátorů bubliny, protože vede k prudkému růstu cen na trhu, který jsme mohli zažít někdy, dejme tomu, od podzimu minulého roku, kdy trh přestává růst o jednotky procent ročně, dejme tomu, 7% ročně, ale roste vysokým dvouciferným tempem, což je dlouhodobě neudržitelné. Ještě jsem zaslechl, k tomu tedy nemám graf, že portfolio manažeři drží průměrně 2% kapitálu v hotovosti. Přičemž 68 aktiv drží v akcích, což je hodně. Tedy prakticky téměř veškerá variabilní část kapitálu je vsazená na akcie. Přičemž pokud dojde k poklesu, tak není příliš kapitálu na přikoupení. Na tomto grafu, který je starý pouze týden, můžeme vidět smýšlení retailových investorů. Retailový investor je obvykle drobný investor, který investuje na svůj vlastní účet. Tito investoři mají tendenci chtít nakoupit při každém menším poklesu akcí, to je tedy aktuální nálada. V grafu jsou zvýrazněné propady spojené s deltou a nyní s omikronem. Pokles trhu minulý týden je spojený zároveň s největším přítokem kapitálu na trh ze strany retailových investorů, což ilustruje míru entuziasmu ohledně budoucího pohybu cen akcí a rozhodně platí mantra buy the dip, tedy reagovat na každý sebe menší pokles trhu nákupem. Zde máme pohled na výši dluhu na brokerských účtech z americké organizace FINRA. Velikost marže během tohoto roku vzrostla z 800 miliard na 935 miliard, přičemž volná hotovost se na maržových účtech snížila z 241 miliard na 200 miliard. Pro dokreslení. V lednu 2020, před začátkem pandemie, byla celková marže, celkový dluh 562 miliard a volná hotovost 187 miliard dolarů. Investoři stále radši nakupují akcie na dluh a tak se zvyšuje riziko výraznějšího propadu, protože jakmile se trh propadne, dostanou margin call nebo můžou dostat margin call a budou muset odprodávat svá aktiva do klesajícího trhu, což povede k dalšímu poklesu. Dalším margin column a tak dále. Dosud jsme byli u indexu SP 500, což může být velmi zavádějící, protože se bavíme pořád pouze o 500 největších amerických společnostech. Podívejme se šířej. Toto je index Russell 2000, který obsahuje 2000 nejmenších společností z 3000 největších amerických společností. Tedy jinak řečeno, jde o americké společnosti číslo. 1001 až 3000. Tento index malých společností vystřelil nahoru na přelomu roku 2020 a 2021, konkrétně o 50 během tří měsíců. A zhruba od února 2021 přestal růst, přičemž pár dní před přípravou tohoto videa klesal o několik procent denně. Sám vlastním několik malých amerických společností, tedy tento index Čas od času sleduji, protože mi dává indikaci, zda je tento segment obecně levný či drahý. Aktuálně zde lze najít zajímavé společnosti, jejichž cena akcie klesla od února 2021 o více než 30 přestože pohledem na index to takto nevypadá. Propad indexu za poslední dny některé akcie výrazně zvýhodnil, jinak řečeno i v těchto podmínkách rozhodně. Mám co nakupovat. A vždy jde o konkrétní společnosti, které znám nebo znám je dostatečně na to, abych si byl jistý tím, co nakupuji. A poté mi nevadí ani výraznější propad ceny jejich akcie. Pokud se podíváme na německou obdobu amerického indexu SP 500, německý DAX, tak ten je také poměrně drahý, podobně jako jeho americký protějšek. Sám na německém trhu nemám aktuálně žádnou investici, nic mě za poslední rok neinspirovalo. Index samotný prakticky nesleduji. Pokud se ovšem podíváme například do Hongkongu, tak místní Hang Seng index je pod úrovní svého dlouhodobého trendu a mnoho azijských akcí zůstává levných. Pokud byste chtěli zavítat do Číny, tak index čínských akcí je od začátku roku v mínusu, podobně jako Hang Seng Index, který od začátku roku ztratil přes 13%. Nicméně v Hongkongu to nejsou pouze čínské společnosti. Najdeme zde dokonce také globální společnosti, pro které Čína představuje minoritu tržeb. Hongkongská burza je pro mě dlouhodobě atraktivní a za poslední dva roky jsem tam byl schopen nacházet zajímavé kousky zejména do dividendového portfolia. Nicméně jsem narazil také na zajímavé rostoucí společnosti, které měly levné valuace a já jsem je třeba nestihl koupit. A mezi tím se z několika násobili na své ceně. To se také párkrát stalo. Pro příklad rozvojových trhů nahlédněme ještě do Brazílie. Brazilský index se od léta 2021 také propadal, přičemž je pod úrovní ze začátku roku 2020. Neříkám, že Brazílie je skvělé místo na investice, spíše chci ukázat, že ne všechny trhy jsou na historických maximech, co teprve mluvit o jednotlivých akcích. Máme tedy situaci, kdy americký trh vypadá draze, zejména velké společnosti, či mezi retailovými investory populární společnosti, zatímco rozvojové země z pohledu valuace nevypadají špatně. Co by to mohlo znamenat pro budoucnost? Jak jsme si řekli, aktuální valuace spolu určují budoucí návratnost pro investory. A tak by se mohlo stát, že po dlouhém období, kdy americký trh překonal ty ostatní, zažijeme opět periodu, kdy mezinárodní trhy budou lepším místem zhodnocení kapitálu, tak jako to bylo naposled mezi roky 2001 a 2007. Jestli to bude již příští rok, nebo si budeme muset počkat, nelze říct. Důležité je uvědomit si, že může přijít i dlouhé období, kdy americký akciový trh nebude tím nejlepším místem zhodnocení našeho kapitálu. Co si z prohlídky těchto grafů můžeme odnést? Tak jednak je dobré rozlišovat. Některé části trhu, zejména některé části amerického trhu, vypadají velmi nadhodnoceně. Možná to jsou velké technologické společnosti dále akcie, které jsou z nějakého důvodu populární u retailových klientů, za kterými možná nejsou stabilně rostoucí zisky, které by odpovídaly té valuaci společnosti. A na druhou stranu tu máme, dejme tomu, přehlížené trhy, jako jsou různé rozvojové trhy nebo pravděpodobně i Japonsko. Tedy možná dříve než předtím má smysl rozlišovat mezi tím, co je drahé a co ne. Pokud se také podíváme, tak existuje celkem velké nadšení ze strany retailových investorů. Otázka je, jestli to je nadšení, nebo je to také motivace strachem srostoucích rostoucích čísel popisující inflaci, které investory, retailové investory, vede k tomu nějakým způsobem alokovat svůj kapitál a přirozeně mají tendenci dávat ten kapitál do těch nejznámějších nebo v médiích nejpromílanějších men nebo těch společností, které znají, což také přispívá k nadhodnocení určitých sektorů nebo konkrétních společností. Dívali jsme se na výšku dluhu, tedy ty rizika, nějaké výraznější korekce, zejména na americkém trhu, se zvyšují samozřejmě, pokud se propadne americký trh, tak ostatní trhy se budou propadat také. Není to tak, že americký trh by byl v nějaké izolaci celá oddělený od ostatních. Dívali jsme se na valuace. Důležité je mít na paměti, že to, za kolik nakoupíme, tak spolu určuje naši dlouhodobou návratnost, tedy v horizontu 5-10 let. Pokud i na vrcholu trhu nakoupím výhodně, tedy nakoupím kvalitní společnost, která bude v budoucnu generovat zisky a nakoupím ji dostatečně levně, tak v tom horizontu 5-10 let budu pravděpodobně spokojený. Pokud nakoupím společnost buď příliš draze, anebo společnost, o které jsem si myslel, že bude dobrá, že bude prosperovat, ale ona se ukáže jako špatná sázka, tak pravděpodobně v tom horizontu 5-10 let budu zklamaný bez ohledu na to, co trh jako takový udělá. Zmínil jsem, že krátkodobě záleží spíše na sentimentu, tedy na emocích, na smýšlení investorů o tom, kam se ceny akcí nebo indexu podívají v budoucnosti, v následujících týdnech, měsících, možná v následujícím roce. Také závisí na likviditě, tedy kolik peněz mají investoři. A kam ty peníze posílají? A samozřejmě existuje to, že pokud nějaký trh roste, tak investoři mají tendenci tam posílat peníze, svůj kapitál, což nadále zvyšuje ceny na tomto trhu, až to přeroste ve spekulaci na neustálý růst cen. Nicméně dlouhodobě převáží valuace tedy opravdu to, kolik zaplatím za dolar budoucích zisků. Ať už jde, o takzvané hodnotové akcie nebo o takzvané růstové akcie. Tento princip platí vždy. Kde se nacházím já se svými portfolii? Tak v růstovém portfoliu na portálu, které má jasnou danou strukturu, kam každý měsíc posílám 20 tisíc a pracuji s tímto kapitálem, tak tam mám aktuálně zhruba 30 volné hotovosti. Ne, že bych plánoval, že v prosinci 2021 budu mít v portfoliu 30 Volné hotovosti, mě to spíše důsledek odprodejů nějakých pozic, protože například tyto akcie vzrostly na ceně za ten poslední rok a půl, co se stávalo celkem často. A já bych snížil riziko a zároveň realizoval nějaké zisky, tak jsem odprodával tedy v tomto portfoliu. Mám dostatečnou hotovost na to, abych se cítil komfortně, pokud se trhy propadnou. A zároveň se cítím komfortně, pokud trhy budou nadále ten následující rok růst. Možná obecně pak bude náročnější nacházet zajímavé investice, ale tím, že se dívám na přehlížené společnosti a dívám se globálně, tak pravidelně tu a tam nějakou zajímavou věc jsem schopen najít. Možná takový návrh na cvičení pro vás, pokud si z toho opravdu něco chcete odnést. Můžete si projít své portfolio, ta aktiva, která vlastníte. Samozřejmě nejen akcie, a můžete se podívat, jestli jste v pohodě s tím, že se cena té dané, dejme tomu, akcie propadne o 50 Pokud ano, tak patrně si ji můžete nechat v portfoliu, protože dříve nebo později dost možná k tomu dojde. A pokud ne, pokud byste při klesající ceně měli tendenci, tuto akci prodat, nebo dokonce byste ji prodali, tak je to možná dobrý důvod zvážit opravdu držení této akcie v portfoliu, abyste potom nepodlehli té psychologii, psychologii trhu a neprodávali, když budou ceny, dejme tomu, dvoutřetinové nebo poloviční. A tak toto můžete udělat opravdu s každým finančním aktivem, které máte v portfoliu a udělat si takovou psychologickou mentální mentální inventuru toho, kdy jste. Samozřejmě nejlepší je, pokud cena akcie klesne, o třetinu nebo o, o polovinu nebo i o víc mít ten kapitál a přikoupit, abychom toho dokázali případně využít. Já vám moc děkuji za pozornost tohoto videa. Na závěr si dovolím ještě malou reklamu. Konkrétně moje manželka v lednu 2022 pořádá samé semináře zaměřené na komunikaci a osobní rozvoj. Mě osobně zajímá zejména osobní růst, osobní rozvoj, realizace vlastních cílů, spojení se s tím, co v životě nebo ve vztazích nebo v jakékoliv další oblasti skutečně chci, tak abych měl jasno a mohl za tímto cílem například jít. Mě například tyto semináře historicky pomohly v tom, že jsem se zbavil koktání do velké míry na 99% a také mi velmi pomohli ve startu tohoto projektu biznesu. Vlastně dalo by se říct, že ve 32 letech jsem šel do důchodu nebo aspoň dělám to, co mě baví a nemusím, nemusím chodit do práce. Tedy pokud vám na vás záleží, možná si chcete dát nějaký dárek k Vánocům a zajímá vás osobní růst, roz, osobní rozvoj. Ona se o tom špatně povídá, protože to člověk musí, musí prožít. Nicméně, pokud vás tady to zajímá, budu rád, pokud mi napíšete. Na mé kontakty se můžete dostat pomocí odkazu v popisu videa níže. Já vám můžu předat kontakt a můžete se dozvědět více, jestli to je něco pro vás nebo není. Já jen vím, že za ty roky, co to manželka pořádá, tak minimálně desítky, desítky lidí z toho dokázali velmi dobře profitovat a pro většinu z nich to byla ta největší invest, nejlepší investice, kterou ve svém životě mohli udělat a pro mě to byla také nejlepší investice, přestože jsem měl například za ten poslední rok akci, která vzrostla o více než 600% a já, já, jsem, já jsem realizoval zisk, tak ta investice do nás samotných má trochu jinou kvalitu než pouze, než pouze náš finanční život. Tak ještě jednou já vám děkuji za pozornost a těším se na vás příště.